V hotelu Artemis na Praze 6 probíhá šestý ročník Beton Univerzity a já zdravím u mikrofonu pana inženýra Michala Števolu. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, co přináší tyto semináře Beton Univerzity, českomoravského betonu? Takže letos probíhá Beton Univerzity nejenom v produkci českomoravského betonu, ale ve spolupráci tří subjektů, a to je Českomoravský beton, Svaz výrobců betonu a Česká betonářská společnost. Já tady zastupuju Svaz výrobců betonu, nebo i Svaz výrobců betonu, a ti tři spoluorganizátoři to mají, protože hlavním tématem je legislativa, zejména nová norma na výrobu betonu, a ta samozřejmě zajímá celou betonářskou obec napříč všemi profesemi. Co přináší nová norma ČSN EN 206? Tak já doufám, že můžeme říct, že žádnou revoluci, že pouze mírné oprášení a jakousi aktualizaci, aby odpovídala letošnímu roku a ne roku 2001, kdy vyšla ta původní verze, a to doufejme, že je všechno a že to teda neznamená žádnou dramatickou změnu pro uživatele té normy. Seminář se věnuje normě o betonu také proto, že v loni vyšla aktualizovaná verze a je potřeba, aby se s ní technická veřejnost seznámila a nebála si užívat. Dále u mikrofonu vítám ředitele Klocknerovýho ústavu, pana docenta inženýra Jiřího Kolícka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane docente, jaký pohled na tuto normu má váš ústav? No tak náš ústav na ní má pohled jako, nechci říct jako na každou jinou normu, ale tato norma je vlastně jakýmsi fundamentem nebo základním kamenem normotvorby, ze které se dále větví spousta dalších předpisů, a tato norma ovlivňuje velmi významně dodavatelsko-odběratelské vztahy. No a proto tuto normu vnímáme jako velmi důležitý dokument, se kterým je potřeba odbornou veřejnost seznamovat, pokusit se jim vysvětlit některé nové niance nebo co se vlastně nezměnilo. Takže tento seminář, který pořádáme ve spolupráci Českomoravský beton, Česká betonářská společnost, ho vnímáme jako velmi podstatný pro šíření té znalosti pro odbornou veřejnost. Ta norma nějaké zásadní věci nemění, nicméně jsou tam různé detaily, které se promítají do smluvních vztahů, no a proto všechny zainteresované strany, jak investorská obec, tak dodavatelská sféra a zejména výrobci betonu, protože tato norma se primárně teda týká výroby betonu jako produktu, by měli být informováni. Seminářů jsem se účastnil již loni a teď jsem se to dozvěděl z serveru, takže Beton Univerzity, takže to sleduji. Dozvěděl jsem se to přímo od Českomoravský beton z betonárky z Budějovic. Tak se jsem pohybuju už dlouhodobě, takže asi ze začátek byl asi z internetu. Prostě na takové to mě přijímalo k tomu se na to víc podívat, a jsem v podstatě asi na čtvrtém ročníku teďka. O tomto semináři jsem se dozvěděla na internetu, když já jsem si vlastně vyhledávala informace ohledně betonových konstrukcí a podobně, protože se o to zajímám, takže v podstatě úplně náhodou jsem se o tomto dozvěděla a právě jako zaujal mě tento program, i jakože to je přístupné pro studenty, tak jsem se rozhodla zúčastnit. No, o seminářích, tak už jsem absolvoval v předešlých letech už jeden ročník, takže už jsem se o něm dozvěděl původně z internetu a nyní už jsem dostal pozvánku. O semináři jsem se dozvěděl v návaznosti na e-mailovou zprávu, která mi přišla. Takže e-mailem. Tak je to z více zdrojů. Dostávám osobní pozvánky, dovídám se to z internetu a samozřejmě i z tisku, třeba ze stavebních listů a tak podobně, kde je to zveřejňováno. Rozjíždí se nám teď nová stavba, nová linka na Učovce, kde jsou velké betonové konstrukce, kde si myslím, že bych uplatnil tady ty zkušenosti. Tak já s normou a vůbec ohledně betonu pracuju často, protože jsem vlastně jako inženýr jakosti, takže s tím se setkávám dennodenně. Takže zase nové zkušenosti, nové poznatky jsem očekávala. Ten dnešní seminář je zrovna o normách na beton, který používám dnes, denně, takže si důvod novinky. Musím říct, že jako plno přednášek se mi tu líbí, hlavně jako ty více odborně zaměřené ohledně betonových konstrukcí, ohledně těch zkoušek betonů a podobně, a jsou to pro mě nové informace, že je to jako navíc víc informací, než dostáváme ve škole.
Tak vzhledem k tomu dnešnímu tématu jsem chtěl právě vidět nové nebo novinky ohledně aktualizované normy na beton. Dozvědět se nějaké nové informace, protože se připravuje jakási dodatková norma. Zúčastňuji si, protože se dovídám nové informace, znám se i s některými kolegy, kteří zde přednáší nebo v průběhu let a myslím si, že to je užitečný pro moji praxi a činnost ve firmě. No. Jsem spokojen, hlavně změny v betonářských normách, protože tady je investorem město a já očekávám, že budu tímto reagovat lépe na nové trendy v těch zkušebnictví. Jsem spokojená, protože je to opravdu o nějakých změnách, o novinkách, takže zatím ano. Tak myslím si, že vždycky byla vysoká, dneska není výjimka. Vzhledem k tomu, že jsem ještě studentka, tak zatím ještě ne, ale chtěla bych se tomuto věnovat i do budoucna, takže právě proto se zapojit do těch akcí, aby jsem vlastně se dozvěděla více informací a měla trošku náskok. Tak jako já už jsem totiž vyplnil i hodnocení, takže víceméně velmi spokojen. Hodnocení se pohybuje mezi 1 a 2. Určitě, jsem spokojený. Jsem spokojen. Ano, právě mě to sedí, protože na té stavbě budu zajišťovat vlastně kvalitu té stavby. Určitě, využívám dennodenně. Vzhledem k tomu, že se máme kontrolu stavby, pak kontrolu kvality stavby, vlastně hlavně betonových konstrukcí, tak je to každodenní záležitost. Ano, protože se zabýváme taky výstavbou betonových konstrukcí a hlavně potom následně i prokazování schody, takže velmi využiju v praxi tyto nové poznatky. Určitě, učím vlastně na dopravní fakultě, takže informace řešené je možné přenášet dál pro studenty v rámci výuky. Úplně všechny témata ne, ale samozřejmě mi to, bych řekl, rozšiřuje obzor vůbec v rámci stavebnictví. Každá informace je dneska užitečná a potřebná. Zatím mě to nic nechybí, možná podrobněji rozebrat ty nové trendy, v čeho se přesně týkají. Momentálně to ani nemůžu takhle zhodnotit, myslím si, že zatím ne, uvidím, až skončí a třeba se budu zúčastňovat dalších. Nevím, nic mě nenapadá teďka zrovna. Já musím říct, že ne, protože jak říkám, pro mě jsou všechny tyto informace tak nějak nové, nebo většina z nich a jsou takové rozšiřující, takže já jsem s tímto seminářem spokojená. Jelikož jsem nebyl na všech ročnících, tak mi tam chybí něco z předpjatého betonu. Je to výborný, máte možnost seznámit se, další kontakty rozšířit, informace jsou, takže nic mi nechybí. Nedokážu momentálně říci. No. Na závěr tohoto semináře vítám u mikrofonu pana inženýra Jana Veselého, marketingového manažera. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, jak by se zhodnotil z pohledu vaší společnosti Českomoravského betonu účast odborné veřejnosti na těchto seminářích? Tak musím konstatovat, že účast byla velmi dobrá. S tím, že nás určitě těší tento zájem odborné veřejnosti a myslím si, že to obsazení je také z důvodu toho, že jsme vlastně z hlediska partnerství podpořili tento projekt nejenom ze strany skupiny Českomoravský beton, ale také se vlastně aktivně v této formě podílí Svaz výrobců betonu České republiky a Česká betonářská společnost, což má určitě vliv na ty výsledky. Takže pane, že děkujeme za pozvání a za odpovědi na otázky.